Konvalinka, trenér kolínského týmu. Adame, jak bys zhodnotil dnešní zápas? Tak dneska si rozhodla třetí čtvrtina vstup do ní, protože my jsme ztratili okamžitě ten náskok, který jsme si v první půli vybudovali. A nevím, jestli nám došla trošku šťáva, ale dneska to stálo hodně na Ondrovi Šiškovi, který tahal balony, když Adamčíš není. A za nás asi taková smolná prohra, netrefili jsme pár otevřených střel v té druhé půli, kde jsme se mohli ještě víc přitáhnout, ale já doufám, že už to brzo zlomíme tu sérii a i s tím posílením, i s návratem Slavinska se zase vrátíme trošku do jiných vod. Vy jste tady provětrali svou novou posilu, Američana Rasharda Odomse, tak co by se zatím řekl na jeho zapojení v týmu? Tak, je tady pár desítek hodin, zvládnul jeden trénink, hned tady nastoupil, myslím si, že předved, že bude přínosem, až se trošku víc žije s tím týmem a pozná, kde jsou silné stránky a kde slabý, tak si myslím, že by to mohlo začít víc fungovat a já doufám, že to hnedka ukáže v sobotu v Děčíně. Děkuju moc. Díky. Zamyslete víš, v basketbalu i v životě. Kooperativa, generální partner Národní basketbalové ligy. Ondřej Šiška, rozehrávač kolínského týmu. Jak byste vy zhodnotil dnešní utkání? Tak v první řadě gratulace do Pardubic. Hráli tvrdě a myslím si, že ta tvrdost a bojovnost rozhodla. Ale myslím, že jsme prohráli, ale zápas celkově nebo naši hru hodnotí pozitivně. Přišel nový americký hráč do našeho týmu vlastně včera, dneska se ukázal skvěle, zahrál skvělý zápas, určitě nám pomůže do budoucna. Vrátil se nám Džuga Slavinska, který chyběl vlastně skoro měsíc, nebo je to měsíc, takže ta sehranost tam trošku vázla, ale myslím si, že až se ještě vrátí náš kapitán Adamčíš, takže a sedne si to a zapracujeme nového hráče a Džuga se zpátky po zranění do hry, tak myslím si, že budeme nebezpečný tým, ale nicméně škoda, protože každý vítězství teď v A1 se bude velmi, velmi důležitý, natož tak na venkovním hřišti. A dneska Pardubice byly podle mě k poražení, ale nám nezbývá nic jiného, než se otřepat a v sobotu jet do Děčína pro výhru. Vy už jste tady zmínil, že vám chyběl Adam Číš, rozehrávač. Dneska to v podstatě bylo na vás. Já vím, že jste se tam střídal trošku s Teodorem Dlugošem, ale v podstatě jste byl vy ta jedinčka rozehrávač. Jak jste se s tím vyrovnával při tom dnešním zápase? Tak snažil jsem se s tím vyrovnat, co nejlíp to šlo, ale bohužel nějaké hloupé srazy jsem tam měl. Taky to bylo pro mě něco nového, protože Adam vlastně je, když jsme spolu na hřišti, tak je 90% na té jedničce von, takže bylo to určitě taky těžký se nejenom pro mě, ale taky pro ostatní hráče se s tím vyrovnat. Ale myslím si, že jsme se s tím nějak jakž popasovali. Děkuju moc. Já děkuji. Pardubice, město v pohybu. Dino Repeša. Dino, tak nejdřív gratuluju k vítězství. Jak by si zhodnotil dnešní zápas? Tak určitě my jsme ve ideálnej situácii, protože není ideálna situácia pro náš tým, protože chýbimo dva hráče z prvnej pätky, veľmi dôležití hráči pro nás, ako sú David Pekárek a Petr Šafarčík. Myslím, že Kolín určite vrátil sa spátky Slavinska, a on je byl najlepší hráč dok se nezranil. Do momenta, jak se nezranil, je to byl první zápas pro Slavinska, se ukázali, že je to výborný hráč. Přišel nový cizinec Odoms, tak určitě je to silnější Kolín, než to jsme hráli v poháru a ten zápas jsme prohrali. Ale myslím, že jako tým bojovali jsme od začátka a Kolín je měl menší vedení na polčasu. Myslím, že klíč, to je vedení a byl útočný doskok. Měli jsme obrovské problémy na útočnom doskoku. Potom v druhom polčasu Čolak je hral víc na 3 a myslím, že Čolak a Honza Šterbal dali su obrovská práce na doskoku, protože spolu měli su 16 doskoku, 9-7. Stejné myslím, že dnes naši rozohrávači dávali su důležité asistence pro spoluhráče, protože
Viorel a Neil měli jsou spolu 15 nebo 16 asistence, 8 a 7 nebo 8 a 8. Tak myslím, že to jsou nějaký klíčový detaily zápasa. Děkuji moc. Odvaha začít a síla vytrvat. To je cesta k mistrovství. Rubena, mistři ve svém oboru již od roku 1908. Kamil Švrdlík, Kamile, taky nejdřív gratuluju k výhře. Jak by si zhodnotil dnešní utkání? Dneska, abych řekl, že to byly takový rozdílný poločasy. V první půlce, i když jsme nehrali špatně v útoku, jsme byli takový ospalí, nechali jsme si hodně doskakovat a bylo to od nás takový mdlý, jak po té pauze. To jsme si řekli, že musíme jednoznačně zlepšit, trošku a být agresivnější. Navíc, když nám chyběli dva celkem důležití hráči, takže jsme věděli, že to jako asi kolí nepřestřílíme a nakonec já myslím, že jsme začali lépe doskakovat, začali jsme hrát lepší obranu a to se projevilo v tím, že jsme se dostali nad Kolín a nakonec to dopadlo dobře. No. Před zápasem tady Matěj Burda zmiňoval, že jste v té reprezentační pauze hodně pracovali na fyzičce. Vlastně Vaňa to potom říkal v poločase, že to bude hodně o vaší fyzičnosti v druhé polovině. Ty si tam dneska předvedl několik velmi zdatných kousků, co se fyzičky týče, co se tvé kondice týče. Myslíš si, že to nakonec jste urvali vlastně tím, že jste měli natrénovanou tu fyzičku? Já nevím, jestli to bylo natrénovanou. My už, když jsme hráli v Kolíně, tak většinou vypadají, že trošku Kolín jako odpadá koncem toho zápasu. Nevím, jestli to je, že jsme dělali fyzičku, ale jednoznačně jsme si jim fyzicky jako vyrovnali, že v první půlce jsme se tam nechali vždycky zastrkat někam pod koš a oni už z toho měli buď jednoduchý koš nebo nějaký doskok a to jednoznačně potom, jak jsme vyrovnali hru v tomhle, tak už tak jsme šli přes ně, že jsme byli lepší v dalších aspektech hry. Děkuji moc. Taky děkuji.